Její objevy změnily budoucnost lidstva. Chci vám představit rádium, nevšední prvek. Sama ale žila ve špatné době. Cítím, jak náš výzkum může změnit svět. Inspirující příběh vědkyně, která získala Nobelovu cenu. V nominaci je jen moje jméno. V premiéře týdne. Tohle je má poslední bitva. A já ji vyhraju. Radioaktivita. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.